Statek v Milíkově na Chebsku, který spadá pod správu Chebského muzea, hostil v sobotu 27. srpna slavnosti dožínek. Tradiční připomenutí období sklizně formou celodenního rodinného programu dýchlo na účastníky milou atmosférou a vhodnou formou představilo kus historie a zvyků minulých generací. Vnitřní i venkovní prostory statku oživily ukázky tradičních řemesel a prací, které se vázaly v minulosti k životu na hospodářství. Pletení košíků, výroba štípaných šindelů, mlácení obilí cepem, výroba krup, předení na kolovratu, pletení chebských punčoch, paličkování krajek, řezbářství, zdobení perníků i včelařství. Lidé si mohli řadu činností vyzkoušet. Pro děti byly připraveny dnes již zapomenuté dětské hry i pohádka o volkovi, kterou sehrála divadelní skupina Čaplíni. Dobrodinec našeho pana ministra Dažbojána. Tak to je ovšem úplně jiná. V programu vystoupil folklorní soubor Mariánek z Mariánských lázní. Svojí hrou a zpěvem starých egrlandských písniček pobavil návštěvníky harmonikář František Franz Severa z Rudné u Nejtku. Nechyběly ukázky staré zemědělské techniky v podání traktor klubu Skalná.